Zahojí kyskou konferenci po prvním zápase nové sezóny KNBL 2018-2019. Nejdříve poprosím o krátké zhodnocení zápasu trenéra hostí, pana Sandersa. You know, it was one of those games where you kind of don't know what to expect, not really getting a chance to see the team you're going to play against. Of course, we know that Usti are a pretty good team. They got some pretty good players, a well-coached team. So, you know, our focus was just to come in here and try to play our style of game. Just want to be aggressive, try to run as much as possible. You know, I thought that, you know, one of the keys to the game, which I was telling the guys, was to we had to rebound the ball. I think in the first quarter, we didn't give them any offensive rebounds. Second quarter, we gave them three, but every offensive rebound, they punished us for it. You know, we gave up a lot of threes today that we didn't want to give up, which was, I think, kept Usti to let them hang around. You know, but again, it's the first game of the season. For us, we still have a lot of work to do. I'm pretty sure Coach will say the same thing for his team. You know, we got to make sure we come with that mindset that we got to continue to work and be ready for the games to come. So, I want to congratulate the team for a pretty good performance and we got to continue on. Okay, thank you. Tonda Pišický. First of all, congratulations to El to his team. Jak El už říkal, není to úplně jednoduchý na začátku té sezóny se připravovat na ty zápasy. My jsme samozřejmě, my jsme se známe už vlastně 3 roky, nebo 3. rokem jako trenéři, já jsem očekával, i přesto, že Pardubice vyměnili čtyři hráče, mají 4 zahraniční hráče, kvalitní hráče, tak jsme věděli, co budou chtít hrát, že budou chtít dát rychle dopředu, že se budou chtít opřít o tu fyzickou převahu, hlavně na útočným doskoku a nějakýma chytrýma hrama. V útoku 5-5, na to jsme postavili nějakým způsobem taktiku, bohužel. Bohužel to šílený procento, který předvedli v tom prvním poločase z té střelby z dlouhých vzdáleností, nás donutilo trošičku něco změnit. I tak drželi v průběhu utkání, kdy jsme asi 2x nebo 3x měnili obranu, tak drželi vysoký procento střelby. My jsme potom otevřeli ten vnitřní prostor, protože už jsme museli zariskovat a Pardubice to zvládli. Zvládli jsme se 2x nebo 3x zápasy přiblížili na nějaký hratelný skóre, ale tam vždycky Pardubice to dokázali nějakým způsobem zvládnout. I přesto, že jsme dneska prohráli v první domácím zápase o 17 bodů, tak bych chtěl klukům poděkovat za tu energii, kterou do zápasu vložili, protože kdo viděl naše přípravní utkání, tak taková energie tam rozhodně nebyla a myslím si, že pokud takhle budeme pokračovat, tak máme na čem stavit. A i když nás čeká hodně práce, jak už. Děkuju. Couple words about the game, please. You. Expect us being a new team. We played a few exhibition games. You know, a couple guys only been here a couple weeks, so we just tried to go out there and play as hard as we could. We knew from the film that they played real hard, so we just tried to go out there and just match their intensity. I mean, we did a lot of things well. We did a couple of things not so well. So, just overall, it was a pretty good game because we got the win. Thank you, Pavel. Chtěl říct, co řekl vlastně, to jsem myslel tam dát, protože mě těší, že jsme do toho dali dneska hodně energie, to si myslím, že to je to, čemu jsme si měli odrážet do dalších zápasů. To samozřejmě pracovat na spoustě dalších věcí v obraně, protože jsme dneska dostali přes 90 bodů, což je hrozně moc, takže myslím, že máme ještě na čem pracovat. Děkuju. El, best player of the game? No way. Thank you.